Jak vlastně to byl těžký nástup do branky za takovýhle stavu? Tak za takového stavu to není tak těžký, ale chytal jsem po dvou nebo dvou a půl měsících, takže nervozita tam určitě byla. Připravujete se s týmem od začátku sezóny? Čekal jste na tu šanci dlouho, jak se za ní rád? No, za šanci jsem samozřejmě rád, čekal jsem na ní od začátku sezóny. Vlastně chytal jsem akorát v přípravě. Od té doby jsem chytal jenom v druhé lize, takže jsem hrozně rád. Teda bohužel, že zrovna v takovém zápase, kde jsme potřebovali vyhrát. Ve středu Litoměřice už víte, jestli půjdete do branky nebo jestli... Já si myslím, že ne. Čenda chytal teďka poslední dobou výborně, takže si myslím, že ne. Byste rád, byste se ještě mezi třetiče dostal a pomohl týmu svým výkonem? Tak určitě bych byl rád. Každý golman chce chytat, nechce sedět na střídačce. Ještě v tam měl nějaký šance, která z nich byla asi pro vás nejtěžší? Nejtěžší asi ta od Venci Majdla, jak vyjížděl spoza brány a zasoval to backendem, to bylo celkem štěstí, že mě to trefilo do brusla. Jinak to byly takové střely z dálky, i když mě teda vypadly občas nebo to, tak ta od Venci byla nejtěžší. Jak vy jste ten zápas viděl ze střídačky, než jste do hry nastoupil? No tu první, druhou třetinu to bylo dobrý, než jsme dostali vlastně gol na 2-1, pak se nám to nějak celý sesypalo ta hra, ale do té doby to bylo dobrý.